Stejně jako v loni se zde za několik minut rozsvítí litomyšlský vánoční strom, neklamné znamení, že nejkrásnější svátky roku, Vánoce, jsou již skutečně na dohled. Letos se scházíme v roce, který je pro jeden z hlavních symbolů Vánoc ozdobený stromek jubilejní. Vánoční stromek se totiž nezdobí odjakživa. Poprvé jej u nás postavil a zkrášlil pro své přátele na Vánoce roku 1812 ředitel pražského stavovského divadla Jan Karel Líbich na svém libeňském zámečku. Je to tedy letos právě 200 let, kdy tato dnes již neodmyslitelná vánoční tradice přišla do Čech. Přátelé, když rozsvítíme světlo, když zapálíme svíci, přinese to zpravidla do našeho srdce radost. Dnes rozsvěcíme světla na vánočním stromu a máme z toho radost. Děje se tak na počátku adventu. V adventu se připravujeme na příchod Ježíše Krista. Přeji vám, aby světlo Ježíšovy lásky zazářilo v tomto adventu i ve vašich srdcích, i ve vašich vztazích, aby zazářilo ve vašich domovech. Přeji vám advent plný radosti a plný světla. Přát hodně radostí a příjemné prožití svátku a kupu volných dní, které nám letošní kalendář tak pěkně seřadil a štědře nadělil. Přeji vám, abyste strávili svátky se svými nejbližšími, ve zdraví, bez stresu a pokud to jenom trochu půjde, tak společně s dětmi, které tyto svátky dokážou příjemně okořenit svým smíchem, radostí a upřímností. Předrahé, kej za rok sejdou se tu zas. Mějme se rádi, vždyť je vánoční čas. V ozdobách zazní tichý andělský hlas, který nás po duši pohladí a kterému své přání samo srdce prozradí.